Dámy a pánové, přeji vám krásný den. Jsem Petr Bohuž dovolte, abych vás přivítal s modrým jelenem ochráncem stvoření v modré barvě klidu. A dnes nás zneklidňuje to, co se děje na sociálních sítích s Andrejem Babišem, jak se mu lidé posmívají, že nevěděl, co je napsáno na oponě a pak mnozí opravovali. Přece to není na oponě, ale nad oponou národ v sobě a že neví, co napsal Jaroslav Hašek, že jsou to osudy dobrého vojáka Švejka. Jak se jmenuje nejznámější dílo Jaroslava Haška? To nevím. Co je napsáno na oponě Národního divadla a co to znamená? Tak to já nevím. Ale Andrej Babiš se nedal a kontroval také s úsměvem. Koupil si velkou knihu vojáka Švejka a Napsal tam: Poslušně hlásím pod tu fotku, poslušně hlásím, že o víkendu budu mít co dělat, asi, že si to přečte, nebo něco podobného. Je otázkou, do jaké míry je to osobnost Andreje Babiše, který vymyslel tento vtip, toto oponenturu v podobě takového milého vtipkování, anebo je to nějaká PR agentura, jeho poradci kteří mu takto pomáhají. Čili do jaké míry je to o osobnosti Andreje Babiše a do jaké míry je to o jiných lidech. Když máme volit prezidentského kandidáta, je to k zamyšlení. Jestli tedy volíme pr agentury a jejich soutěž mezi sebou, anebo jestli budeme volit skutečné lidi, co v nich doopravdy je, co jsou za osobnosti, jakou mají integritu a tak dále. Na druhé straně, toto není tak nejdůležitější v tomto případě našem, a to znamená zkoušení Andreje Babiše ve škole, protože tady, v tomto případě našem, je nejdůležitější to, abychom se zamysleli, kdo vymyslel tu anketu ve škole, kdo tam pozval všechny ty prezidentské kandidáty, nebo několik z nich, nebo všechny, já ani nevím pořádně, ale vím, že tam byly i další. A proč se tak nejostřejí chovali k Andreji Babišovi? Jestli by to mohl někdo vyhodnotit, poměřit mezi sebou. Kdo měl zájem na tom zesměšnit Andreje Babiše? A proč vlastně škola přistoupila na tuto hru? Zdali to škola vůbec má, může, smí, nesmí dělat, aby se jí tam producírovali politici po třídách v rozhovorech s žáky? A jestli o tom věděli rodiče těch dětí, a jestli ta škola měla svolení těch rodičů k tomu natáčení a k tomu rozhovoru s těmi politiky, konkrétně i s panem Andrejem Babišem. Všimli si toho i parlamentní listy v článku, jak to bylo s Babišem ve škole, než zasáhla střižna a psali tam, že se jim podařilo parlamentním listům získat detaily od dvou účastníků natáčení a že to všechno bylo trošku jinak. Že se na začátek promítal film Andreji Babišovi a té třídě a těm všem asi zřejmě přítomným a že to byl takový medailonek, ale medailonek, který zarazil možná i samotného pana Babiše. A tady se vlastně vysvětluje, proč se mě tak zdál, Takový odtažitý od dětí, že nebyl milý, že nebyl otevřený, že měl takový distanc, že tam byl takový nějaký blok. To, to jsem z něj cítil a přikládal jsem to jeho nějaké nátuře, ale skutečností bylo možná to, že tam pouštěli medailonek ještě před tím zkoušením a v tom medailonku. Jak píšou parlamentní listy, že se nepromítal film, ale útržky vložené do slov. Slovák, KSČ, STB a další. A že z toho byl předseda, ano, rozpačitý. No, tak asi nebyl sám, že? No a potom, že se objevilo další režírované tornádo, a to bylo těch několik stovek otázek. A proč se pan premiér rozvedl se svou první manželkou? No, to teda, kdo vymyslel, aby se děti ptali, proč se premiér rozvedl se svou první manželkou, to si nejsem úplně jistý, jestli to, je, jestli to patří na do, do, těchto, do těchto tříd, do této školy. A že slovo si bral pravidelně především jeden žák, zhruba 15 letý, zjevně nejstarší, a že jeho příprava byla důkladná a respondentovi položil desítky dotazů a všechny se točily kolem STB. No to mi řekněte, kdo ho připravoval. Kdo tam byl jako dramaturg? No, my se to možná i dozvíme někdy. Tady nějaké náznaky v tom článku parlamentních listů jsou. Dále, že potom v tom sestřihu, který koloval po sítích sociálních, že tam nebyly Andrej Babiše správné odpovědi. Jakože babičku napsala Božena Němcová, to pan Babiš věděl. Nebo znal text naší české hymny. Například, ano. A bylo tam i srovnání s Petrem Pavlem, že u něj nebyly jenom faktografické otázky, jako u Andreje Babiše, ale že tam měl i dva vtipy, etické dilema, obrázek, a že třeba se ho neptali na krycí jméno Pávek a podobně. Tak možná i tam by se dali vysledovat nějaké rozdíly, ale hlavně. Pak je tam ještě taková jedna drobnost, taková zvláštnost, že měl strčit pan Andrej Babiš ruku do nějaké krabice s neznámým obsahem, a že tam byl slis, a to bylo celé. Tak nevím, jako kdo si z něj chtěl tímto způsobem dělat legraci, nebo možná ho chtěl zesměšnit, ponížit. Nevíme. No a parlamentní listy dále v tom článku píšou, že zjistili i další věc, že za dokumentem. Má stát jeden z úhlavních nepřátel ex premiéra režisér Vít Klusák, který vešel do širokého povědomí dokumentem Matrix AB, který je mimochodem jako důkaz u soudu ohledně čapího hnízda. A že má Klusák s výraznou postavou české politiky problém svědčí i jeho dlouhodobá spolupráce s Babišem Juniorem který má sice lékařsky potvrzenou schizofrenii, přesto jeho slova toho syna Klusák používal opakovaně a často s ním byl vidět. Tak je otázka, když tak Vít Klusák se projevil v oponentuře vůči Andreji Babišovi, tak je tady teď nějaké parlamentní listy zmiňované podezření do jaké míry a v čem, jestli je nebo není v pozadí toho natáčení do jaké míry se třeba na té přípravě toho podílel. A pro nás je to k zamišlení, ať už to je nebo není pravda, což my nevíme z tohoto článku, jako to těžko, těžko posoudíme, je tam jenom náznak. Ale vede nás to k zamišlení, abychom si dávali pozor, a to nejenom v této době, této hry divadla okolo prezidenta, kdy se ti jednotliví kandidáti předhání, kdo z nich je lepší. Ale v podstatě, když to tak vezmeme ruku na srdce, předvádějí se kandidáti nebo jejich poradci a pr agentury. A měli bychom volit poradce a pr agentury za prezidenta republiky nebo ty lidi s nějakou konkrétní historií a integritou. Na to bychom si měli dávat pozor za prvé a, a, za druhé, bychom si měli dávat pozor i na to divadlo okolo, co kdo kým s čím sleduje, kdo co kdy kde, jak a proč. Když třeba napadá kohokoliv z kandidátů, zesměšňuje a podobně, co zatím vězí, vězí, jestli to nejsou jenom nějaké střípky, útržky vytržené z kontextu a podobně, se záměrem tomu kandidátovi uškodit. Asi bychom si měli držet nějaký odstup, nějakou rezervu a měli bychom ty informace trošku řadit vedle sebe. A nepodléhat jenom takovým jednotlivým útokům. Řadit vedle sebe v tom smyslu, abychom si porovnávali více různých informací z více různých zdrojů a pak teprve si na tu danou věc dělali názor, jako se to snažíme udělat třeba teď v tomto případě. A doložím ještě další pramen advokátky Moniky Čítkové, která se na sociálních sítích zamýšlí, že škola vůbec nemá dovolit, aby se nějaký politik, jak už jsem řekl na začátku, producíroval, po nějaké škole a po třídách. A, že s tím, a pokud to ta škola dovolí, takže s tím nemají ani rodiče souhlasit. Že politika do školy nepatří. A že žáci nemají hrát v sestříhaném videu, které má znemožnit jakéhokoli kandidáta na politickou funkci. A, a že vlastně podle školského zákona není ve školách a školských zařízeních ani povolena činnost politických stran a politických hnutí ani jejich propagace. Tak kdo to natáčení vymyslel, kdo ho vůbec dovolil, kdo se, jako jestli se vůbec ptal těch rodičů, jestli ty děti, jak děti mohou sami o své vůli rozhodnout, do jaké míry jsou zneužívány ve prospěch a v neprospěch někoho, že? A že pokud nemají rozum ani učitelé, ani rodiče, tak, že by, aby účinkovali ty děti jako ve videích sloužících pro účely politických kampaní, takže asi zákon by jim měl připomenout, že tohle se nedělá. Že žáci, děti, školy by neměly být k těmto hrám zneužívány. Bez ohledu na to, jestli fandíme nebo nefandíme Andreji Babišovi, to se týká jakýchkoliv kandidátů a politických stran, že dámy a pánové, my bychom si měli dávat pozor na to, kdo v této době boje o úřad prezidenta s námi chce manipulovat a jakými prostředky, jak se snaží a čím se snaží ovlivnit naše mínění. A že je to všechno hra o naší přízeň, o naše emoce, o náš dojem, abychom dali hlas tomu nebo onomu. Nebo možná nechodili k volbám. Na to bychom se měli více soustředit a dávat si pozor. Stejně jako bychom si měli dávat pozor a více se soustředit na to, kdo jaký z těch jednotlivých kandidátů na prezidenta, pokud se tady bavíme o kandidátech na prezidenta, tak kdo z nich jaký je ve skutečnosti, kdo má jakou historii, minulost, konzistenci a kdo tady hraje hry nějaké jenom v této předvolební kampani, že hraje divadlo. A abychom si uvědomovali, že to všechno tedy je hra a že my máme být v této hře manipulováni, abychom si mysleli to, či ono, volili toho, či onoho. A všechno vlastně ty hry kolem a kolem. Asi ti lidé jako neplatí z vlastní kapsy, ti, co režírují ty hry, ale Dalo by se docela úspěšně tvrdit, že jsou to ve výsledku peníze nás, daňových poplatníků. Takže dávejme si pozor a buďme bdělí. Mějte se hezky.